Klavírista a skladatel Zdeněk Král je autorem hudby k více než 80 divadelních, filmových a rozhlasových projektů a držitelem ceny OSA pro nejúspěšnějšího skladatele vážné hudby za rok 2018. Nominaci získal za svou skladbu pro smíšený sbor a varhany Magnificat, která v premiéře zazněla v dubnu 2019 na festivalu pěveckých sborů v Jevíčku. Takže vítězem v kategorii soudobá kompozice se stává pan Zdeněk Král. Bravo. Mě zaujalo, že Zdeněk Král, přestože je autorem 83 scénických hudeb a asi 400 písní, tak lakonicky říká, nepíšu hudbu, píšu emoce. Máte slovo. Vážené dámy, vážení pánové, vážení přátelé, moc děkuju za tuto cenu. Já si to nesmírně vážím. Myslím, že klasik Prague Award slouží jako zviditelnění autorů a klasických muzikantů v České republice, za což jim patří velký dík. Já bych chtěl také poděkovat ještě Martinovi Franzemu a souboru Muzika da Camera Brno, kteří moji skladbu vlastně nastudovali, nahráli. Děkuju moc všem a budu se těšit třeba někdy na shledanou. Díky. Děkujeme, gratulujeme.